Ach jo, proč mě nic nemůžu najít? Bože můj. Jacku? Promiň. To je za chlap, to je sestra. Jak víš, že mám sestru? Jsem její spolupřátel. Jo, neviděl jsi moji naučnici a takové věci? Ne, neviděl jsem nic. Jo, aha. Tak nic. Jsme si hodně podobný, no. Máte asi zdarma. Sami jsou pro barbíny a já nechci nosit pro barbíny oblečení. No nechci. Víš co, asi, já nevím, asi půjdu nakoupit. A proč by si jako měla jít nakoupit? Já nevím. Hele, proč by nemohli nakoupit, když drobný mám? Máme dost jídla. Nějak nakupování baví. Hele, já musím do práce. Co? Od kdy jdeš do práce? Asi už ode dneška. Aha, tak jo. Ahoj. Musím pustit televizi. Budu dát za chvilku, přátelé. Co zdělat, co teď bude za díl, přátelé. Doufám, že to bude něco, co mám ráda. Snad jo. Vlastně co dělám? Já na přátelé nekoukám, ale tu znělku mám velmi ráda. Ach jo. Co bych sem vůbec mohla dělat? Je taková nuda. Jo. Co bych tak mohla? No co se nudím. Ach jo. Právě za později. Hotovo. Ach jo. To je. Jo, tak to dám. To snad ne, snad to není moje sestra. Ty máš sestru? Jo, mám sestru. Ale to bych nemusím říkat. Aha. Já jsem se chtěl zeptat.